Ahoj všem, vítám vás u našeho dalšího povídání o nejen realitách a já jsem si dneska pozval skvělého člověka, naši makléřku už dlouholetou Janu Parkmanovou. Jani, ahoj. Ahoj. A mám na tebe hned pár otázek. Samozřejmě. Začala si podnikat jako v podstatě hodně jako mladý člověk. A kolik ti bylo let? Já už vlastně ani nevím, kolik mě bylo. 20, 21, tak nějak 20, 21. A do světa realit si přišla z call centra. Jaká byla průprava v tom call centru pro realitního makléře? Jaká byla zkušenost vlastně s telefonováním? No hele, já asi jsem se tam naučila vůbec jako nebát se toho zvednout ten telefon. Jo, zavolat těm lidem, takový ten studený hovor, takže to si myslím, že bylo úplně asi jako průprava výborný. Nicméně už bych se za mě nevrátit nechtěla, dělat bych to nemohla. No a proč jsi teda rozhodla podnikat v realitách a nenechala jsi se třeba zaměstnat 21 let, mladý člověk, že jo, žádný zkušenosti, ale rovnou si skočila do světa realit? No hele, já už jsem vlastně od malinka prodávala, jo, podle vyprávění, to znám od rodičů samozřejmě, to už si moc ani nepamatuju, takže furt něco. Na chalupě jsem prodávala Němcům kytky, jo, takže jsem šla sbírat kytky na loko, pak jsem to tam prodávala. Takže nějaký ten prodejní potenciál jsem asi v sobě měla a přišel s tím táta můj asi v těch 21 letech a řekl mi, že bych mohla ten potenciál nějak rozvíjet, takže na první dobrou mi řekl, ať prostě jdu dělat reality do Remaxu. A pamatuješ, jo, co jsem ti říkal na začátku? Pamatuju, sešli jsme se na kafi, já jsem šla prosit o práci, jestli byste mě přijmuli a ty si mi řekl, že jsem hrozně mladá a že jsem našetřený peníze. Tak mladá jsem byla a peníze jsem neměla. Takže jsem musela počkat, našetřit si ty peníze a teď jsem tady. No ale jsi matka 2 dětí, už od té doby se událo strašně moc věcí. Nevypadám. A jak se dá skloubit vlastně matka, rodičovství a podnikání? Úplně perfektně, proto to i vlastně dělám, protože mám tu svoji volnost a ten den si udělám tak, jak si ho prostě naplánuju. Takže když vím, že děti mají kroužky, nebo máte si jezdí ten motocross, to už tady všichni vědí, takže když vím, že máme trénink, tak si prostě schůzky naplánuju tak, abych stihla i práci, i ten trénink. Takže skloubit se to dá. Je to vlastně o dohodě i s těma lidma, kteří chodí vlastně na prohlídky, nebo s lidma, s kterými vlastně ty prodáváš ty byty, tak se domluvíš, jak ti to vyhovuje jim a sejdeme se a dáme to dohromady. No jak teda vypadá tvůj pracovní den? Tak to všichni víte asi z mých videí, který točím. Nebo doufám, že to víte. Třeba to neví, já nevím. Jestli nevíte, tak se na to musíte podívat. A každopádně můj den je úplně jako blázenec. Kolik mám času na odpověď? Kolik chceš? No, ráno vstanu, připravím děti, uklidím, odjíždíme školka, pak teda si dám zastávku na kafe u mámy v práci a jedu. Kolem té 9. prostě začínám, jdu do kanceláře, buď si připravím nějaký podklady, který potřebuju pro schůzky, nebo frčím rovnou na nějakou prohlídku, nebo na nějaký náběr nemovitosti, pak si dám teda oběd u babičky. A prostě tak, jak se den naplánuju, těžko říct, jako, jak to probíhá, protože každý den není stejný. Je to vždycky jakoby o tom, jak to naplánuješ a co na ten den chceš dělat, nebo co máš. Takže tu práci prostě tak, jak si ji naplánuju na ten týden, tak potom se snažím nějak dodržet. A nebo ať se podívají na tvoje reely, protože tam to máš nějaký, dáváš všechny sociální sítě, TikTok, Facebook, Instagram. Přesně. Ale když jsi se rozhodovala, jak jsi to vlastně měla v těch letech? Ono už je to dost dlouho, jo, ale jako Remax byl pro tebe volba jasná, nebo jsi proběhla ještě nějaký kanceláře, jak to vlastně bylo? Hele, vůbec jsem se nic neprobíhala. Já jsem vůbec o realitách nevěděla nic. Ale jak říkám, táta řekl, že Remax je dobrý, že to jsou reality, že umím dobře mluvit, že jsem komunikativní a hlavně, že vás znal. Takže to byla úplně moje první volba a už jsem tady 13 let. Nelituju toho a nepřemýšlím ani o tom, že bych šla někam jinam a vlastně jiný realitní kanceláře ani neznám. Dobře. Vzdělávání a systém Remax, jo? Jak ti to vyhovuje? Protože je součástí samozřejmě práce realitních makléřů u nás je vzdělávání, tak co si o tom myslíš? No za mě úplně super, protože máme Remaxovou akademii, RX Academy, kde si můžeš kdykoliv, vlastně ty to víš, jo? Takže kdykoliv si můžeš spustit jakýkoliv webinář, školení a tak dále, takže zase si to můžeš přizpůsobit tomu tvýmu, nebo těm časovým možnostem. Takže já když večer uložím třeba děti, tak vím, že mám potom čas podívat se na nějaký to vzdělávání. Moc to nedělám. Ne, spíš dopoledne. Když máme dopoledne čas, tak většinou se scházíme i tady v kanceláři, že jo, kde probíráme nějaké nové inovace, aby jsme se furt posouvali dál a to probíráme tady na té business snídani nebo potom na poradě, takže tak. Skvělý. Hele, za ty léta, co jsi u nás, tak jsme několikrát měnili odměnění makléřů. Dneska jsme přesvědčeni, že to je asi to top nejvíc. Jak ty vůbec vnímáš jako provizní systém v kanceláři a odměňování makléřů? No, teď úplně naprosto perfektně, protože mám většinový podíl v kanceláři provizní, takže jsem naprosto spokojená. Výborně. Výborně. Možná by se někdo teďka na základě toho, co ty říkáš, rozhodnul, že by dělal práci realitního makléře. Tak řekni, co bys jim třeba doporučila?
Hele, já se s nimi setkám, mě spousta lidí vlastně i píše, co to obnáší ta práce toho realitního makléře a že se jim to líbí, jo, že oni tam asi vidí i ten čas, prostě ten prostor pro tu rodinu a pro nějaký ty koníčky. Oproti tomu, že fakt jako nestáváš do práce v 6 a nemusíš tam sedět do 2, jako jo, takže si to uděláš tak, jak potřebuješ, a to už jsme se bavili. No určitě pojďte do toho, protože čím víc nás tady bude, tím větší máme možnosti spolupracovat a hodně děláme referenční obchody, takže když nějaký můj makléř tady nebo náš kamarád makléř, kolega nabere nějakou nemovitost, tak i já mám tu možnost tu nemovitost třeba prodat. Takže čím víc nás tady bude, tím větší možnosti prodejů tady jsou. Dobře, děkuju. Nemáš za to taková rychlovka, vej? Tohle byla Jana Parkmanová, naše úžasná makléřka, působí hlavně v Bílině, v Teplicích a v Duchcově. A v Bílině má kancelář, je i manažerem kanceláře, takže tam ji určitě najdete. Tak ji sledujte a nezapomeňte se dívat na její reely. Tak čau!